Druhá. Tak to trošku umytá. No, aby tam nevyšla znovu, jako ona by mi udělala radost vždycky, tak. Počkej, ještě s takýma drápkama. No. Takže to dělám, do obyčejšnosti to. Aspoň končet je počí. Tak. Tak, paciny. Nikam nelez. Taky nacvičený trošku. No jo, už trošku, jo. Ale Berta, jako jí řekneš a ona tam vlítne s ty předsíně sama, jo. To jako... A on ne? Ne, on by to vzal přes ložnici určitě. To bych se spicla. Ukaž. Tuhle ještě. Takhle a... Jo. Tak šup. No protože víš co, on jak je, tak zastrčí si nohu do toho mezi šprdličky. Berta už skočí nějak takový...